dnes pro vás máme s Lucí Rimonou. Příjemnou, snad příjemnou meditaci, kterou pro vás uděláme v takovém duet podání. Takže si můžete sednout nebo lehnout a prožívat příjemné meditační chvíle. A já bych vás ráda pozvala k plynutí na téta vlnách a pozvala bych vás skrze téta meditaci do většího napojení se vším, co jest. Přeneste pozornost do prostoru svého srdce. Prozkoumejte ten pocit a to, jak se ve svém srdci cítíte dnes. A nyní přeneste pozornost dolů k nohám a vyšlete své vědomí skrz všechny vrstvy Matky Země až do jejího jádra. Navnímejte tam tu krásnou, hřejivou, láskyplnou energii. A začněte ji přitahovat nahoru skrz chodidla, nohy, celý trup, až nahoru nad vaši hlavu, kde tato energie formuje krásnou kouli světla. Nyní si představte, že vy jste v té kouli světla. A dejte záměr, že chcete stoupat nahoru. A už ji procházíte stropem místnosti, střechou budovy, až nahoru do oblak a cítíte se velmi bezpečně a pořád stoupáte nahoru, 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 nahoru. A už ji opouštíte prostor planety Země a putujete celým vesmírem. Míjíte různé planety, komety, galaxie, světy. A na samém konci vesmíru se rozprostřou vrstvy světel. Jsou tam světlejší vrstvy světel, tmavší vrstvy světel, světlejší vrstvy světel, tmavší vrstvy světel. Potom je tam velký prosvětlený prostor, pokračujte dál, pořád nahoru, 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 nahoru. Na konci prosvětleného prostoru můžete zanechat kouli světla a pokračujte dál do substance želé. Chci si představit, jakým proplouváte, pořád nahoru, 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 nahoru. Až dojdete do růžového oparu, který vás povystrčí ještě výše do bílé zářivé substance. Je krásná, bílá, zářivá, jako když na sníh svítí sluníčko. A běžte ještě výše a hlouběji do té krásné, bílé, zářivé substance. Klidně si sebe představte o 10 kilometrů výše a hlouběji v té krásné, bílé, zářivé substanci. Procítíte, jak každá buňka vašeho těla, každá molekula je součástí té krásné, bílé, zářivé substance.
neomezené světelné lásky. Ta neomezená světelná láska je naší věčnou podstatou. Zde jsme v prostoru, kde si ji plně zvědomujeme, kde se setkáváme s tím, čím jsme vždy byli v naší nejryzejší podobě. Zářící pole světla a lásky, které nemá konce ani začátku. Kde jsi doma a zde si to plně zvědomuješ. Skutečný domov v podobě světla a lásky, z kterého můžeš kdykoliv neomezeným způsobem čerpat, být v něm, spojovat se s ním a každá chvilka tvé existence je a bude naplňována tímto neomezeným zdrojem světla a lásky. Je tebou. Jsme v prostoru nekonečných možností. Popusť uzdu své fantazie, protože zde i ty nejdivočejší sny se stávají realitou. Zde je vše možné. Vědomí, které utváří celý tvůj život. Vědomí, které vytváří všechno, co nazýváme takzvanou realitou. Teď si vizualizuješ všechno, co chceš a potřebuješ prožít. Zde máš plnou podporu. A realizuje se instantně, v teď a tady, každá tvá vize a představa. Snadno přichází řešení, pohled, vědění, jak vše má správně být. Nyní sázíš semínka svých záměrů. Uvolni se. V důvěře v život a věz, že jsi milován, podporován, veden na své cestě.
představuj si, jak veškeré překážky mizí z tvé cesty. Jdeš krok po kroku za svojí vizí, za svým snem, a jak jdeš, tak se cesta před tebou ukazuje. Jdeš pevným krokem, cítíš pevnou půdu pod nohama a podporu zhora. Vytváříš synchronicity, přitahuješ si ty správné lidi pro sebe, ty situace, které tě podpoří v tvých záměrech. Celý vesmír touží potom, aby si naplnil to, co si přeješ ve svém srdci. Zaposlouchej se do rytmu svého srdce. Uslyšíš v něm rytmus planety Země, rytmus celého vesmíru, rytmus stvoření. A v něm nacházíš odpovědi na své otázky. Představ si bílou holubici. Jak letí do oblasti tvého života, kde je ještě přítomná energie boje, a přináší mír. Mír se rozlívá v tvém vnějším světě, ale i tak v tvém srdci. A podporuje tě na tvé cestě. Požehnání. Podpora a nekonečná láska. Ta je tu všude samozřejmostí. Zde se emanuje každá vize. V okamžiku se stává skutečnosti. Tvé nitro milováno a
očištěno Boží láskou, prosvětlováno zevnitř. Objímáno a podporováno, ozdravěno a dokonale očištěno. Tvá duše, tvé nitro v dokonalé samočistící krystalické podobě. Tak snadno zářící, tak snadno očištěné, tak snadno naplněné, tak snadno milované. Okolo nás jakoby se objevovaly světelné jiskřičky, které se pomalu snášejí ze zhora dolů. Okolo nás i skrze nás přinášejí další a další požehnání lásky. Další a další světýlka krásy, lásky a přijetí. Tak si prostupována křišťálovou Boží láskou a prozářena její esencí, až do těch největších hloubek, až do samotné podstaty tvé duše, která se znovu uvědomila v tom, že ona je tímto světlem. Vždycky tě miluje a vždycky tě milovala. Ta láska je vždy s tebou. Vždy s tebou. Vždy s tebou a v tobě. Všude okolo tebe. Ve všech věcech obyčejných i neobyčejných. V každém lístečku, v nádechu a výdechu. S každým nádechem vdechuješ ještě více lásky a světla do každé buňky svého těla. A s výdechem uvolňuješ vše nesloužící, vše stagnující. S každým nádechem a výdechem seš volnější a svobodnější.
každým nádechem a výdechem se cítíš milovanější, podporovanější. S každým výdechem a nádechem cítíš ještě více a více sebe, to, kým doopravdy jsi, zbaven všech nánosů, očekávání, podmiňování. Stojíš tam ve své nahotě, čistotě. Svědomím božské jiskry v sobě. S každým nádechem a výdechem stáváš ještě více svobodným, svobodnější. Cítíš, jak i tvůj hrudník se rozšiřuje s každým nádechem a výdechem. Se stáváš volnějším a svobodnějším jako pták, jen roztáhnout křídla a letět. Letící krajinou Boží, kde vše se stává dokonalostí, kde láska, soulad, plné pochopení, to vše je zde samozřejmostí. Kde čas ani prostor nehraje žádnou roli. Kde není nic podobného, jako je bolest či utrpení. Zde neplatí žádné běžné fyzikální zákony, tak jak je známe ze země. Zde je možné emanovat a vytvořit cokoliv. Uzdravit jakoukoliv nemoc. Vyřešit jakýkoliv problém. Zde si můžeš vizualizovat své nádherné vztahy. Své láskyplné srdce, zářící a zdravé ve všech situacích. Můžeš si představit sebe v plné síle, v jednotě se vším, v jednotě s nekonečným. Kdy se dokážeš v každém okamžiku chovat moudře, spravedlivě.
Nekonečná moudrost je ti vlastní. Stačí, když ji teď přijmeš. To, co potřebuješ vědět, bude ti ve správnou chvíli emanováno. A dostaneš to správné vnuknutí pokaždé, když bude třeba. Tak můžeš plně důvěřovat tomu, čemu říkáme intuice. A plně důvěřovat tomu, čemu říkáme přítomný okamžik. Tam je celá tvá esence. Tam je tvá pravda a tvé bytí. Tam je vstup do nekonečna. Prostoru. Si veškeré tyto pocity, kvality, celý zážitek můžeš vzít sebou dolů, do těla, ukotvit ho do hmoty. Ještě znova prociť veškeré změny, které se odehrály v tvém těle, a v tvém energetickém poli. A zvědom si, že i po skončení této meditace nikam nezmizí. Jsou tvé již navždy. A začni si představovat, jak pomalu sestupuješ dolů skrz substanci želé, skrz velký prosvětlený prostor. Skrz vrstvy světel opět dolů procházíš skrz světlejší a tmavší vrstvy světel až do vesmíru. A pořád putuješ dolů, dolu a dolu. Opět míjíš různé galaxie. Planety, komety. Různé sluneční soustavy. A už i vidíš naší sluneční soustavu. A planetu Zem. A místo, kde se nacházíš. Představ si, jak opět vstupuješ skrz korunní čakru do svého těla. Plně si opět stahuješ vědomí do svého těla a přenášíš pozornost dolů k nohám a ještě znova přitahuješ energii Matky Země . Tato energie opět prochází skrz chodidla, nohy, celý trup nahoru nad hlavu, kde tě tato energie opět sprchuje a ukotvuje, uzemňuje do planety Země.
cítíš, že je ten správný čas, můžeš otevřít oči, prohýbat tělo a přesvědčit se, že jsi tady a teď. Jsme ukončili naši krátkou meditaci s Lucí Rimono. A s Janem. Byli jsme rádi, že jste tu s námi a byla to taková zkouška. Tak doufáme, že se vám líbilo a že třeba i příště budeme prolínat naše světy.